koupit to a pojď se mnou. Co? Kam? Chci dostat jednu holku. Hej, kde? Kdo? A kde je Johansson? V Mezihoří zavřeli ho do vězení. Sakra! Hele, a nemají tady zadní východ? Cože? Co proved? Spíral se vrchnosti. Až 50 ran. Trest smrti? 50 zlatých. Ne, musí vyset. Snad víš, co děláš. Nikdo mi to nepřekazí. Musel se pomátnout na rozumu. Určitě. Chlapi, na něj! Na to jsem se těšil. Počkáme a uvidíme.